Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa, kterým samozřejmě v pondělí je Reddit. Mám ovšem pro vás jednu extrémně smutnou zprávu. Rozhodl jsem se vykašlat na fotbal. Ale nebojte, samozřejmě ne na celou dobu, navždy a na pořád. Jen prostě teď momentálně se budu věnovat trošku více svému druhému kanálu. 7. února totiž by měli v Early Accessu spustit hru Hogwarts Legacy, tedy první opravdu obrovskou hru ze světa Harryho Pottera, a jelikož už o tom mluvím dlouho a pravděpodobně to víte, mám druhý kanál, který se jmenuje Cage Dragon, najdete ho dole v popisku. A tuhle tu hru tam budu v tomhle týdnu streamovat. Jakmile hra bude volně dostupná, okamžitě tam bude stream, což by mělo být 7. večera asi od 17:00. Dneska tam plánuju ještě jeden stream, kde se podíváme na poslední novinky o této hře, protože já jsem si to nějak zvlášť neštudoval. A během týdne tam těch streamů bude víc, takže tady asi tento týden prostě streamovat nebudem. Tak jsem se rozhodl vás o tom informovat, takže když budete chtít, můžete se dívat se mnou tam na novou Harry Potter hru. Myslím, že se to dá chvilku přežít. Ale o Reddit 2 samozřejmě neochudím, a tak se pojďme podívat na to, co jste posílali za poslední týden. Michael Jackson was holding me my... Nebudu to dočítat, protože to je žlutý dolar. Aha, měl jsem filter top this month. Shopaholic Adele v NHL, WTF. Cartoon character, to je sidste, jako... Jo, takhle. What? V Huddersfield Tomáš Vaclík. WTF. Ty vole, kdo to je? Tome. Se znák opálil v tom Řecku. Putin bílek. V Evropě je v lednu 12 stupňů. Putin s plynem. V prdeli. Jak vedení Chelsea posílalo registrační dokument od Ziyecha? No, tak to musíme nějak zbožit. Tohle je extrémně dlouhý klip a celkem chápu, že to k tomu sedí. Ale tohle je www, to je tam hotový, vole. No tak zmáčkní internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy jste opravdu jeli ta, vole. Yes. Máš to křivý, Václav, ale tak to je extrém. Takový poloostrov tady z toho. Jorginho přestoupil z Chelsea do Arsenalu za 12 milionů liber, tak tenhle ten přestup mě teda upřímně, byť Chelsea neměla jako v Jorginhovi teď úplně oporu, tak pořád si myslím, že to není úplně jako to nejlepší. Mně nepřijde úplně dobré posílit ty vole Arsenal takovýmto stylem, protože pro ně to určitě podle mě za tuhletu cenu v momentálním přestupovém trhu posila je Tomáš Werner, Timo Werner. Kam se asi kluci koukají, to nevím, ale každopádně takhle se díval většinou za branku Chelsea, kde skončila jeho střela. Teda za branku soupeře v Chelsea, tak chudáci. Sáskaři právě teď. Vojta podle umělé inteligence, no tak ale toto ne. To ne. Ježišmarja. Bože. O bože. Zlatan fanoušikou Ronalda velmi nepotěšil. The only thing Ronaldo is ahead of Messi is the edge. Jako aspoň v něčem bude Ronaldo pořád vést, furt bude starší. Kolem Mnichova Allianz Arena, je to krásná arena, jako věřím, že z téhle silnice musí být krásný záběr, když to svítí. Když je tam buď ta červená barva, pak je tuším bílá, když hraje repre, a tuším ještě taková modrá, když hraje ten Mnichov 19... 18, nějak tak se jmenuje, 1860, něco takového, ten název toho klubu nevím. Není moje, ale povolivý. Juventus si zmínil logo a teď vám ho ukážu. Tak to je skvělý. Zimní přestupové období, zlato, slyšíš, někdo zvoní, já tam nejdu, to zase bude nějaký podobný prodejce levných energií. Zdravíčko, nechcete k nám přestoupit? Tak tohle ale ovšem byla pro Chelsea dobrá posila, jako ty vole, mám poslední dobou těžce Chelsea Reddit. Věděli jste, že... V přátelském utkání mezi PSG a Al Nassrem, které se streamovalo na YouTube kanále PSG, ztratil livestream skoro 350 tisíc sledujících jen během 10 sekund, protože Ronaldo s Messim šli střídat. Tak to je ale hodně zajímavý fakt, každopádně ale pochopitelný. Ocenění pro hráče zápasu v Ugandě, lahev jogurtu a bochník chleba. Tohle není ani tak vtipný, jako je to smutný. Tak uvidíme. My prediction for the next 10 Champions League. Týpek jako v roce 2014 hodil predikci na 10 dalších roků, jo. Ok, a mu to fakt jako vycházelo, jo, děláš si prdel. Jo, letos Neapol, jo. Příští rok, ty vole, kolik tam je kurz, jdu to dát. Myslel jsem, že mě trefí, co pak nám to padlo? No, jako nic moc. Ok, odvolávám, co jsem neodvolal. Zanety, ok. Hru zapneš po dvou měsících, spravíš random SBC a padne ti Modrič v Team of the Year, nice. Krásný obličej, takový, asi mu je trošku špatně, že je takovej zelený. Erotická jedenáctka, Maho Jakotič, Franz Futmusta.
Masemeno na saku, hulmi ho u kolen, ojebal strém, hon si ho, omakal mu ho, omakala mu ho tak. Sergej Stokurev, Ivan Masturbatov, Jindřich Jebavý a Anal Delon. Myslel jsem, že Pavršov lidi přeceňuje, pak jsem tohle trefil, omlouvám se za kvalitu, ok. Ne, tak to je strop. Hrajem kariéru, toto se stalo v Evropské lize. Ok, dobře, 1-3 Slavia postoupila přes PSG. Cool. 3x85 plus pack, very lucky. To je hodně lucky, to, co si budem povídat, to je lucky strike dokonce. Brca v aktuálnej sezóně. A song. Eusebio Beckham, Saka, Shaka, Pele, Karim Benzema, Kamavinga, Hakimi, Garicha, Eric Cantona, Nedvěd, Mbappé, Makelele, Xavi, Cafu, Sonti, Maria, Van der Sar, Casillas. Nice. Když si uvědomí, že Barca neutratila za příchod tohoto tria ani euro. Good deal. Sebastian Haller střelil svůj první gol po úspěšném boji s rakovinou. Gratulujeme. Wait, what? Tak to jsem zvědavý. Wait to you a zatím přijde... What? Teď přišlo. What? Co to je? Ten golman VTF. Cože? Vojtova predikce o návratu CR7 do Evropy se nejspíše vyplní. Co takhle legendární návrat do Portugalska? Jako bylo by to zajímavé, no, jako jenom nevím teď s tou jeho aktuální formičkou. Já jsem fakt jako čekal v tom Al-Nassru, že mu to bude padat, no, zatím to tak není. Ale zase jako aklimatizace na jinou ligu prostě asi pro každého hráče je problém. Viděli jsme to i u Messiho. Ronaldo to předtím nepotkávalo, ale teď to asi přišlo. Nevím, kdo jsi, ale najdu si tě a dám ti 8letý kontrakt. Chelsea letos, to je fakt true. Thorgan Hazard přichází do PSV na hostování z Dortmundu. Je fakt, že on tam asi až tak moc často nehrával, tak tam bude mít určitě prostor a nizozemská liga je furt dost kvalitní. Myslím si, že by mu to klidně mohlo zase jako v té kariéře pomoct, spíš než uškodit. Messiho první hat-trick byl v El Clásiku. První hat-trick dal Ronaldo proti Newcastlu, Ronaldo druhý, ale brazilský proti Bahii, Neymar proti Garany, Mbappé proti Rennes a Messi proti Realu Madrid. To je, jako, je to zajímavé porovnání, to jo. Nejhorší versus jeden z nejlepších. Čína proti Anglii vyhrála 2-0. Tři střely, vyrovnaný mač, evidentně. Barcelona vychytal tým z Češny, tohle už je tak, to se tak opakuje, že to nad tímhle už prostě... Z tomu se už nikdo ani nediví, že jsou tam takové chyby v té FIFA. Dobrý vlastenec, GG. No, tomu golmanovi se moc nechtělo teda. Rozhodca Manning po první raz náhlas zdůvodnil rozhodnutí Varce z mikrofon, čo má pomoct lepšímu porozumění zo strany diváků, ale i samotným týmem při sporných momentech. Tohle je skvělá věc, jsem za to mega rád, že tohle se má zavádět do fotbalu, protože podle mě to tam strašně chybí, protože když se potom člověk podívá v pondělí na nějakou zprávu, kde se řekne, proč ten gol neplatil, tak máte prostě tu tendenci, i když třeba já ne za stolik, ale spousta lidí prostě má tu tendenci, že jo, najdeme něco, čím se to obhájí a jinak při zápase ten rozhodčí vůbec neviděl. Takhle, i když udělá chybu vlastně, tak se vlastně potvrdí to, že rozhodl špatně, protože si řekne ten důvod. To se mi líbí, to je podle mě jako správně. Tohle dávám furt. Tak tohle bych chtěl dávat furt. Ibra Kajtu z Antivirus. Ano, vím, že Ibrahimovič bude hrát v novém Asterixovi Obelixovi. Já mám filmy s Asterixem a Obelixem rád, takže na tenhle se asi podívám potom. FIFA zápas, který skončil 7-7, 12-31 na střeli, co to je za zápas, tyma? 3,3 očekávaného gólu je teda brutál na 7, to je pravda. Slavia vítěz, yeah, se letos vůbec nestane. Dámy a pánové, pro dnešní Reddit už to bude všechno. Já doufám, že se vám dnešní příspěvky líbily, mě ano, takže já jsem se pobavil a to samé doufám, že se stalo u vás doma. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za like, případně odběr u tohoto kanálu a budu se na vás těšit u nějakého příštího videa, které vyjde buď na tomhletom kanále, anebo samozřejmě na kanále Cage Dragon, který jsem v úvodu vzpomínal, protože tam se teď momentálně fakt věnuju Harry Potterovi a trošku ten fotbálek jde do pozadí, abych se přiznal. Ale nemusí Nemusíte se bát, tenhle kanál rozhodně není ohrožený na existenci, jen prostě nebude mít až takovou frekvenci vydávání videí teď na nějakou chvilku, než si ho z Legacy pořádně užiju. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.